Rozbor indicie první. Marsyas a Apollón. Když toto zadáte do vyhledávače, vyběhne vám spoustu. Nejspíš vám nejdříve vyběhne hudební folkrocková skupina českého původu. Vsadil bych boty na to, že s Nejfejkem to nebude mít nic společného. Řecké báje však ano. Příběh Marsyas a Apollón je každodenní příklad toho, jak se většina z vás chová. Cituji. Marsyas získá flétnu, na kterou se naučí mistrovsky hrát. Omámen pýchou vyzve boha Apollóna, který hraje výborně na liru, k soutěži. Apollón byl velmi dotčen a uražen, proto si před soutěží podmínil tím, že ten, kdo prohraje, bude stažen z kůže. Marsyas prohrán a následně byl tedy stažen zaživa. Tím chtěl Nejfejk říct, že nemáte lidi soudit podle tváře a vzhledu celkově. Odprostit se od povrchnosti a této společnosti či není založena. To je vlastně celkový rozbor indicie první. Všechno, co si o ní myslíme a všechno, co jsme o ní zjistili. Snad vám to něco řeklo. Zkuste to akceptovat. Konec indicie číslo 1.